Je to pravda. Končím. Ale končím vůbec na YouTube, to si řeknem, tohle video nebude nic editovaný, protože to chci mít rychle za sebou. Proč končím? Nekončím na YouTube, borci, to je jako určitě ne, ale končím s Pet Simulatorem, vidíte, už mám tady no 5 hučpetů, plus tady mám ještě v Egg Inkubátoru nějaký hučpety plus Titanika, který ho někomu z vás dám. Jo, už za 3 dny se mi vrátí, takže to můžu vylosovat. A na mým streamy na Kiku můžete něco posledního z mých inventářů vyhrát, takže jestli chcete, můžete chodit na streamy na Kiku, budu velice moc rád. A co budu dělat, když jako nebudu točit pecim? Budeme hrát Brawl Stars, teď už párkrát jsme to na streamu zkoušeli. Mě to baví a očividně to i vás baví, protože už nás bylo aj přes 30 na Kiku, jako na Brawl Stars, dokonce i 42, což velice cením, což vám děkuji moc. A tohle je takové informativní videjko. Já fakt děkuju, že jste koukali na tohle fakt hodně krátký videjko. A tohle bude vše a doufám, že se uvidíme u dalšího videjka, ne Pet Simulatoru. Čau.